Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a dlouho nebylo žádné video a to znamená jednu věc. Znamená to, že dělám na něčem větším, na něčem, co vyžaduje hodně času. A jedna věc, na které dělám, je, že předělávám kuchyňskou linku a to vám asi neukážu, možná tak nějaké detaily. A druhá velká věc je, že připravuju Vidlákův e-shop se zmijovkami. A těmto dvěma věcem teďko dávám veškerý svůj čas. A co se týče té kuchyňské linky, tak je to dřevěná kuchyňská linka, kterou jsem kdysi dělal a teďko ji předělávám a měl jsem tam takové těžké šuplíky, které špatně jezdily a já je předělávám na takové ty s těma kolejničkama a při té příležitosti tam potřebuji některé rozměry trošku změnit a potřebuju, aby to bylo na milimetr přesně. A takovéhle jsou tam spoje a já tady potřebuju dát takovou podložku tenoučkou, aby se to trošku prostě tam pohnulo. A stál jsem před otázkou, jak udělat takovou nějakou tenkou placičku dřeva, jak udělat takovouhle lištičku, která má ne 5 mm, ale tato má necelé 2 mm. A věřím, že by se mi podařilo udělat ještě tenčí. A teď vám ukážu, jak se dá udělat takováhle tenká lištička. Nejdřív vezmete kus dřeva bez suků, aby se vám tam potom nezasekávala hoblovka a tady z toho uříznete lištičku. A takhle se dostanete na tloušťku asi tak 5 mm. A teďko přistoupíme k hoblovce s protahem. Tady ji mám a vtip je v tom, že ta hoblovka má nějakou minimální tloušťku, kterou umí hoblovat a míň už tam nejde nastavit. Já tady můžu nastavit asi 3 mm a míň už to nejde. A já udělám takovou fintu, kterou jsem dneska vymyslel, že vezmu prkínko, na něj dám tu lištičku a hobluju to společně. Takže teď si změřím, kolik ono to má. Ono to má 32,4. Já na té hoblovce teda nastavím 32 a pak to tam strčím a ono to tím normálně projede a krásně se to ohobluje. A takhle můžu pořád postupovat a schválně, jakou tloušťku se mi podaří uhoblovat. A teďko jsem na tloušťce asi 4,80 a zkusím, jak ještě to půjde uší udělat. Teď tam je asi 2,70. Teď je tam asi 1,90 mm. Tak a dostali jsme se na krásných žádná celá 98, tedy necelý 1 mm a mně to přijde skoro neuvěřitelné, že jsme se na velké hoblovce, na velkém protahu dostali na takovou krásnou tloušťku. A takhle jsme tedy vyrobili takovouhle lištičku, skoro je to až dýha. A ještě vám chci říct jednu věc, když tam to prkínko strkáte, tak někdy se stane, že ono nemá ty vlákna úplně takhle rovně, ale někdy je má trošku takhle šikmo. Já jsem vám to tam nakreslil, takový čárky jsou tam a důležitý je, aby ten hoblovací nůž
jezdil takhle a aby nejezdil takhle. Protože když nejsou ty vlákna rovně a jsou trošku šikmo a ten nůž by jezdil proti ním, tak ono se to takhle zasekne a prostě by se to nepovedlo. Takže potom je důležitý to prkínko otočit nějakým způsobem, aby to bylo jako po srsti. Tak, to je jedna věc, aby se vám to povedlo. A pak mám ještě takový tip, že potom tyhle ty tenký lištičky se dají normálně stříhat nůžkama. Nemusíte to nějak pečlivě prostě řezat, stačí si to vzít a nůžkama to ustřihnout. Jde to krásně. Tak, doufám, že tohle to se vám hodí, třeba pokud něco restaurujete nebo pokud modelaříte a potřebujete vyrobit takovouhle tenkou lištičku, dalo by se říct až do konce dýhu. Tak, takže to je dneska všechno a příští video bude slavnostní otevření Vidlákova e-shopu se zmijovkami a já teďko potřebuju ty zmijovky nafotit, napsat tam nějaký texty, dát to do e-shopu, aby na Vánoce k Ježíšku každý mohl mít pod stromečkem svou vlastní zmijovku. Takže mějte se krásně, užívejte si života a ahoj!